Vítejte zpět ve hře Warcraft. Miminko TV v rozhodnutí rozhodl, že by radši viděl kampaň za lidi. Tak se na ní mrknem. As a test of your abilities, the king has appointed you as regent over a small parcel of land. Since we must keep our armies in the field well supplied, you are to build the town into a farming center of no less than 6 farms. Construction of a barracks for defense is also advised, as our scouts have reported orc patrols in the area. Tak jsme tady. My liege. Pizant. Aha, takhle to nefunguje. Yes. Máme yes, my pár rytířů. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Ty jsi měl... Yes. Tady dřevo, ne? Per harvest. Yes. Tady si uděláme nový ty prasanty. Lepší tenhle tím. Si náhodou už jen označit nemůže, že jo? Nemůže, ano. Yes, my liege. Yes, my lord. Your will, sire. Musíme najít nějaký orky. My liege. Yes, my lord. Yes, my lord. My liege. Yes, my lord. Yes, your will, sire. Yes, my lord. Your command. Yes. Ale pracenta, ten by měl postavit farmu. 300-500, na to máme. Kusy píza, 400, tyjo, to je dost. Musíme najít nějaký důl. Bez dolu se nehnem. Pojďte zpátky. Yes, my lord. Your will, sire. Yes, my lord. My liege. Yes, my lord. Ten důl asi bude teď na začátek někde u nás, ne? Yes, my lord. Yes. Yes. Co to zkoumat? Your will, sire. Yes, my lord. War completed, ale teď potřebujeme důl. Yes, my lord. Your bidding? Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes. Ten důl není. Yes. Yes. Your will, sire. Yes, my lord. Jsou stromy. Yes. I to bez dolu nejde udělat. A je tady důl. Yes, my lord. Tak. My liege. Yes, my lord. Yes, my lord. Potřebujeme 400 na pracanta. Yes. Pojďme tady, ať nemáme nějaký překvapení náhodou. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. A my jsme se vždycky bavili tím, když jsme na ně klikali furt. My lord. What? What do you want? Why do you keep touching me? My lord. Aha. Yes. Taková sardička. To samý můžeme dát na pizanta. Na pracanta. Můžu dát to samý. Je zvláštní. My to orka nejde, nebo co? Yes, my lord. Tady tvoje běžné hlídky. Yes. Po ruku. Yes. Your will, sire. Yes. Yes.
To je nebezpečný chodit samotný. To radši ne, to radši chodíme spolu všichni. Yes, my lord, yes, yes. Yes, yes. Si můžete pěkně na ferovku dva na jednoho minimálně. My liege. Yes. Your bidding. Yes, my lord. Orkové jsou pěkní šmejdi. Yes. Your bidding. Yes, my lord. Tak právě 700, tam dalšího procenta. My lord. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. My lord. Yes. A je to tady. Yes, my lord. My lord. Na něj. Pěkně z boku. Kolik mu zbylo? Aha, 8 nezbylo. Tempujem, základy tam musí dělat. Si můžete nikam chodit nebudem radši. My lord, your command. Yes, my lord. Yes, my lord. My lord. Yes. My lord. Yes. My lord. Yes. My lord. Yes, my lord. Your bidding. Yes. Your bidding. Yes. Yes. Yes, my lord. Tak, máme cestové. Your bidding. Kolik stojí ten barák? Cita 600. Yes. Yes. Yes, my lord. My lord. Yes. Yes. Yes, my lord. My liege. Yes. Your will, sire. Yes, my lord. Jeden tady další orka. A je tady. A je tady. Yes, my lord. My lord. Yes, my lord. Jdu pomoct, dělej. Your bidding. My lord. Yes. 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 My liege. Yes, my lord. My liege. Yes. Mohli jsme jít takhle jít po cestě a třeba nějaká dojde. Your bidding. Yes, my lord. Work completed. Work completed. Parána hotový. A jiné letí stojí 400. Your bidding. Teď jít dělat taky tadyhle stromy. Yes. Dalšího procenta. Your will, sire. Yes. Tady je slepá. Yes. Nic. Your will, sire. Yes. No, už jaký červený. Your will, sire. Yes. Chtělo by to nějakýho novýho. Yes. My liege. Yes. Your will, sire. Yes. A nebo aby bušil do tohohle toho prvního. Yes. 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 To budeme záloha. Your will, sire. Yes. My lord. Yes. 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 Your command, my lord. Yes, my lord. My lord. No. No, postavit další farmu, ne? Dotrnul gold? A? Musí to postovce, takže člověk může dobře odhadnout. Yes. Yes. Your bidding. Yes. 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 My liege. Yes. Your bidding. Nevím, ještě další orka, nebo už ne. Yes. Yes, my lord. Your bidding. Yes, my lord. Lučišník. Yes, my lord. Yes. Nebo ještě pastra, lepereče. Lučišníky mají lidi. Yes. No, ukáže červený oba. Tak asi konec průzkumu. Yes, my lord. Yes.
Yes, my lord. Може ніколи не наразі йти. Your will, sire? On to fakt tam automaticky nepůjde dělat. Ne. Že musí dát ručo stručo. A teď jsme našli další důl. To už asi nebude potřeba, tady bude peněz dost. No i když jenom přes stovek možná nebude. Tady postavíme teda novýho vojáka. Nebo vytrenujeme nového vojáka. To fakt tak málo, jo. Když jsem dával pozor, tak máme jich udělat 6 těch farem. Takže to nám určitě nestačí. Ještě Byzanta, tady máme čerstvý síly. Yes. No a je to. A je po dolu. Jdeme chodit pěknou dálku. Proč to nedá jako? Yes, my lord. Your will, sire. Your command. Yes, my lord. Your will, sire. Jiné tři. Chrabří muži budou těžit. Your bidding. To nebude chránit. Yes, my lord. No, tady 10 000. Yes. Yes, my lord. Tak se torkové tak nehlídají nějak víc. Měl problém. Ještě 3 farmy. Ještě jedno. Tady stojí pěkně blbě. Yes. Tak. Procenti, jdeme do toho. Your command, my lord. To ještě málo na farmu. Tam někdo půjde zatím těžit taky. Yes, my lord.
bidding? Yes. Armu? Yes, my lord. Tak, budujeme. Těžíme a to je vlastně první mise. Skončí tím, že postavíme těch 6 farem a barák. Barák máme. A 4 farmy budeme mít. Work completed. Your bidding? Yes. Si můžeš tady těžit, protože nemáme zlato. Pozor, nepřítel. Yes, my lord. Yes, my lord. Zdrhej. Yes. Ne, zdrhej, yes. Bože. Yes. Yes, my lord. We are under attack. Yes. Ty taky zdrhej. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Oh, super. Nesmrtelný, ne? Oh, zabil nám pracanta. Smetek. My lord. Yes, my lord. Nebo stavit zase novýho. Nebo trénovat na novýho. Zákeřní orkové. Your bidding? Yes, my lord. Když jsme tady měli hlídku, tak to bylo klíčem. Yes, my lord. Your will, sire? Yes. Tak, jeden pracanta. Tak to dobrý furt sledovat tu mapu. A jakmile se objeví červená, tak je zle. Yes. Kolik bylo to? 500, 300 a 500. Dřeva už máme dost, tak pošlem všechny na těžení zlata. Yes. Your will, sire. Yes. A ten je zraněný chudák. Yes, my lord. Ale stavět může. Když se dobře počítám, tak nám bude chybět už jenom jedna farma. Do splnění mise, takže to by se mohli zvládnout. Work completed. My liege. Work completed. V pořádku. Yes.
Tak, ještě tyhle dva přijdou a máme dost peněz na poslední farmu. Yes. Tak, pokud to je dobře spočítaný, tak se blížíme k ukončení první mise. Jo. You are victorious. Uložíme si to. Má tabulka. The orcs around Grand Hamlet are becoming increasingly brazen in their attacks. And our spies inform us that they are amassing a large army to march against the town. The king is sending you, along with a small detachment of troops, to rally the people and defend the town against all opposition. No. Tak, to bude zajímavý teda, jak se nám to povede. Tak, a máme ne lučišníka, ale kušníře. Ty to chce najít rychle ten. Rychle najít důl. To nedáme našeho placenta tím. Tady máme důl. Yes, my lord. Yes. Yes. Your will, sire. Yes. Your bidding. Yes. Ty bys mohl tady hlídat asi toho dolů. Yes, my lord. Your bidding. Yes. To tady oblídni. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Po té cestě, jestli tam nahoru nikdo není. Yes. Your will, sire. Yes. Máme jakost. Aha, Bolt Farms. Moment. Hej. Musíme postavit farmu, to máme i na... Jasně, pět. Pro pět lidí máme jednu farmu a pět lidí používáme. Your will, sire. Yes, my lord. Musíme postavit farmičku. Yes, my lord. Your bidding? Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Když zatím stačí, nebudem provokovat. Yes, my lord. Yes. Yes. Yes, my lord. Yes. Všude les. To je to dobrý jako na bránění. Yes, my lord. Yes. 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 Work complete. Yes. My lord. Yes. Tak, máme to všechno do placentu teď na začátek. Yes, my lord. Měli by to tak 5% na do dolů. Yes. Máme rychlý přísun peněz a třeba 3% yes, na dřevo. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. Yes. My lord. Yes, my lord. Ajajaj, ten než tam dojde, to bude po bitvě. Dělej, pomož mu.
On se netrefil. No. Pěkně, no. Průzkum dopad zrovna neblahým způsobem. Mám, že mě nenapadnou, viď? Nemám žádnou obranu pořádně. Stáhneš se do vesnice. Už se něco dělo. Dobře počátek, tam máme 3. Ještě 2 podle plánu. Pak 2 na to dřevo. Teď budeme doufat, že nás nikdo nenapadne, protože přišli vojáka. Kušaře to trošku, no trošku jenom. A ještě jednou na důl a pak na dřevo. Zlato proudí. V pořádku. Můžeme se postavit barák, možná ještě než jdem na to dřevo. Že já nevím, kudy potřebuje dřeva barák. Potřeba ty farmu. Jsme říkali na to dřevo, že tím bude základna zásobená. Kolik máme tady dolů peněz? 6000 ještě, v pořádku. Ještě jedno, potřebujeme farmu. Cestu. Vlastně nemáme farmu. A tady jsou nepřátelé. A to bychom ještě měli zvládnout, ne? Ty krásu, mrtvej úplně. Yes, my lord. Těsně to bylo teda. Work complete. Your bidding? Yes, my lord. Tři jsme říkali na dřevo. Nějakého stavěče, takže. Takže se to pak budou 4 na dřevo. A to musí stačit.
Yes, my lord. Tak, už se nastaví stavěč. To je to ten barák. Ještě tři mě postavit. Tak, trénuj. Vykrucaj. Ať už jsi tady. 500 dřeva. Lumbermill, to je na ty střelce. Už to nepamatuju. Ale může být. Yes, my lord. Třeba voráky. Aspoň dva. To se nám se nevejde, no dva se vejdou. A ježiš, už to další. Yes, the hordes are approaching. Zabijo. My lord. Když nám ho zabije, tak jsme v pytli. No, přesně. Yes. U nás spadnou yes. Důl. Proč jsem ti neumím látit se, sakra. Jelej, trénuj. Yes. Yes, my lord. Your command. Je na něj. Sire. Yes. Budeme opravit. No a nemáme důl, takže... Zatím tady dělejte stromy. Už to neopravuješ. Jde tady. Se máš na něco jiného. Kdyby jsme to vzali. My lord. Your command. Your bidding. Yes, my lord. Taky dělí dřevo. Se není úplně rozumí dávat ty důležitý budovy také dopředu. Vždycky jsem tam dával farmy. No, ale snad to nějak zvládne. Bude stačit na začátku. Chtěl by to najít další důl. Nic vystavět nemůžeme. Ještě postavíme jednu farmu. A už to tu. Děkuji.
kušaři jsou dobrý. Všich je hodně potom. Tak je to paráda. Kdyby chtěl tak pět, ale tady jdu ze zhora. Nech mýho pracanta. Už tady zabijáme maraton. Chyba. No a je to. Go nahradíme. Maraton se mu zapoved. Mám už zkusit jít nahoru. Yes, my lord. No počká, tím to vylepšujeme tady, Arrowway. Jasně, to je upgrade. Jak stojí 400 parek. Jasný. Onže na to nemáme už zlato na další upgrade. Yes, your command. Yes, my lord. Já si už ten stavě teď nepotřebujem. Je to aspoň ty tři lučišníky. Lučišníky furt. Kušníky. Když tady to je jako lučišník, ale má kuš, takže... A jde další. Yes, my lord. Yes. The orcs are approaching. Yes. Yes, my lord. Kobrana. Yes. Yes. Aspoň tři a půjdeme do útoku. Musíme najít hlavně důl. Yes, my lord. No po té cestě, ta by mohla vést tomu dolu. Tak, ještě chvilku. Jste v pohodě. Tak jdeme na to. Je to takový dost prasný, takhle po jednom, ale... Hold, starý hry také měli, no. Člověk nic nenadělá. Nevede to tak dolů? Nevede to dolů. Yes, my liege. Yes, my liege. Yes, my lord. Yes, yes, my liege. Yes, yes, yes. Your will, sire. Yes, your will, sire. Yes, my liege. Yes, my lord. My liege. Yes. We are under attack. Yes, my lord. Yes, my lord. Your will, sire. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes. No, to mu zbylo.
Yes. Nahradíme. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Your bidding. Yes. Yes. Yes, my lord. Ty jo, tady po něm jdou? Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Your bidding. Yes, my lord. Tady je důl. My lord. There are yes, my lord. Nearby. Oni mě zabijou. Your command. Yes, my lord. Your bidding. Yes. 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 Tak. Yes. Yes. Našli jsme důl, to je dobrá zpráva. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Your will, sire. Už jsem tam armádu pracantů. Your bidding. Yes, my lord. Your will, sire. Yes. Dva. My liege. Yes. Tři. Your will, sire. Čtyři. My lord. A pět. Yes, my lord. Tak. My liege. Yes, my lord. Nějaký most. Yes, my lord. My lord. Yes. Yes. Yes, my lord. My lord. Yes. Yes. Taková malá expediční skupinka. Yes. Yes. My lord. Yes. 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 My liege. Yes. My lord. We are under attack. Yes. Your bidding. Yes. Your will, sire. Yes. Your bidding. Yes. Yes, my lord. Byl strážce mostu. Yes, your bidding. Yes, my lord. Your will, sire. Yes. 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 Your will, sire. Yes, my liege. Yes, my lord. Yes. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Your will, sire. Yes. Yes. Yes, my lord. Tak a posouváme se takzvaným housenkovým pochodem pomalu dál a dál. Yes. Yes. Your bidding. Yes. Your bidding. Yes, my liege. Yes, my lord. Your bidding. Yes. Your bidding. Yes, my lord. Yes. Your bidding. Yes, my lord. My liege. Yes. Your bidding. Yes. Your bidding? Yes. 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 Takhle tak mě obešel. To není dobrý. Your bidding? Yes. A už nic není, ne? Tak to končí. Yes. Yes. Your bidding? Yes, my lord. Your will, sire? Yes, my lord. Tady někde dole. Podře, sej vůli. Yes. Yes. My liege. Yes. Your command. Your will, sire? Yes. Počkáme. Ručišníky a mohli se mi vylepšit ty šípy. Teď už máme zase důl, takže můžeme zainvestovat. Jsou nebezpečně daleko. Your will, sire. Yes, my lord. Yes, your bidding. Yes, my lord, my liege. Yes, my lord, your bidding. Yes, my lord. Yes, my lord, my lord. Yes, my lord. Your will, sire. Yes. Your will, sire. Yes. Yes. Yes, my lord. Tak co, pak tady objevíme. Yes.
Ele tem um hábito, outros caras assim, sabe? Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, yes. Yes, your bidding. Yes, yes. Yes, my lord. Yes, yes. Your bidding. Yes, my lord. Your bidding. Yes, my lord. Yes, yes, my lord. Your bidding. Yes, my liege. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, yes, my lord. Yes, yes, my lord. Yes, my lord. My liege. Yes, my lord. Cai do tarei. Yes, my lord, my lord. Yes, my lord, my lord. Yes, your will, yes, my lord. Yes, yes, my liege. Yes, my lord. Yes, yes, my lord. Sire. Yes, your will, sire. My lord. Yes, my lord. Your will, sire. Yes, my lord. Your will, sire. Yes, my lord. My lord. Under attack. Sacra. Yes, the orcs are approaching. Yes, we are under attack. No, vabbè, pisanta. Yes, my lord. Come to the day. Yes. The bill. We are under attack. Jděte sem, harvestrovat. Yes. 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 Yes, my lord. Your bidding. Yes. Tak. Co mi tady, tyjo? Tady už musíme být tudy základny, yes. Ne? Your bidding. Yes, my lord. Yes. Už tady měli tolik vojáků. Yes, your command. Yes. Yes, my lord. To byla jenom hlídka. Tady je druhý most. My liege. Yes, my lord. My lord. Yes. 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 Tohle mě chodí ze spoda. Yes, my lord. Your bidding. Yes, my lord. My lord. Yes. Tam chodí ze spoda nějak. No, myslím, tohle jsem chtěl posilit. My lord, yes. Your bidding? Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Tak kde jsou? Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Your bidding? Yes, my lord. My liege. Je nejradši vyměnil všechny. Yes, my lord. My za nový síly. Yes, my lord. Tak moment, co tady máme? Tady nemáme cíl. Options, nic. No, to je scrollování lepší. No, ty to nescrolluje vůbec. Jak to? Už to nescrolluje jako... No, nevadí. Yes. Yes, my lord. My jsme mohli najít ty nepřátelé už, ne? Yes, my lord. Your bidding. Yes. Nebo mám zabít jenom všechny orky? Že to nebudou mít vesnici? Your bidding. Yes, I'm in it. Your bidding. Yes, my lord. We are under attack. My lord. Yes, my lord. Naši šmejdi. Pojďte ze spoda. Yes, my lord. Your bidding? Yes. No, tady je řeka. Yes, my lord. Yes.
Yes, my lord. Your bidding? Yes, my lord. My liege? Yes. Yes. Yes, my lord. Your will, sire? Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Tady řeka a konec. Your command. Tak jak to je s tím scrollováním? Co to buglo? Normálně se to buglo. To nevadí. Horší, že tady je teda řeka. Všude. Takže jedna část bychom měli tady to prozkoumat. Jestli tu je někde něco. Yes. Yes, my lord. Protože i odsaď tady lezli kurně. Tak už nejdem tak uhrazeně, jako jsme šli na začátku. My lord. Yes, my liege. Yes. Oni tady ze spoda, ne? My lord. Yes, your will, yes, my lord. Yes, my lord. My lord. Yes, your will, yes, my lord. My lord. Yes, my liege. Yes. Yes, yes, my lord. Yes, my lord. My liege. Yes, my lord. My lord. Yes, my lord. My lord. Yes, my liege. Yes, my lord. Your bidding? Yes. Yes. Tady evidentně nic není. Yes, my lord. My liege. Yes. Yes, my lord. Yes. Your will, yes. Sire. Your bidding? Yes. Your bidding? Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. Yes. Yes, my lord. Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes. Yes. Your will, yes, my lord. No, tak jediná základna, jestli yes, teda vůbec mají, yes, my lord, yes, tak může být tam dole. Yes, my lord. Your will, sire. Yes. Yes. Ty, pozor. Yes, my lord. Your bidding? Yes, my lord. Yes. Under attack. Yes, my lord. My liege. You are victorious. Takže to bylo jenom pár jednotek. Tak jo. Tak já myslím, že jako ukázku hry za orky v Warcraftu jedničce by to stačilo. A jako vždy, chcete vidět víc? Stačí napsat do komentářů. Díky moc za pozornost a nazdár!